Vítejte u mého dalšího videa. Dneska to bude snad opravdu krátké, pokud se zase nerozkecám, znáte mě. Ale každopádně dneska jsem vám tady chtěla představit a ukázat moje nové knížky, které mi nedávno přišly, konkrétně z internetové stránky knihy Kazda. A já vám je tady dneska chci představit, ukázat, o čem to vlastně je. Hodí se vlastně do tohohle tématu, takže je dobré je tady zmínit. Jsou to konkrétně ekoknížky nějakým způsobem, ať už svým zpracováním, kde to je vlastně ze málo zpracovaného papíru, což mám strašně moc ráda. A zase hlavně ta vůně těch nových knížek je úplně božská. Na té internetové stránce knihy Kazda mají opravdu krásné knížky, ať už pro děti třeba o přírodě, kde mají třeba téma, proč ptáci zpívají, nebo to mě teďka zrovna napadlo. Prostě různé takovéhle krásné knížky pro děti, ale určitě i pro ostatní. Já jsem si teda zatím vybrala tyhle dvě knížky a určitě nejsou poslední. Strašně se mi to tam líbí, mají to strašně hezky zpracované a já už vás nebudu napínat a jdeme si kouknout, co mě vlastně přišlo. Tak první knížka se teda zabývá celkovým plýtváním jídla a je tady vysvětleno, jak méně plýtvat potravinami. Je to konkrétně více než 333 udržitelných receptů a nápadů, jak beze zbytku zužitkovat potraviny. Tak a můžete se v ní dočíst celkově, proč je plýtvání takový problém, jak je mu předcházet a proč se to třeba děje takhle často. Obsah knihy je teda oddělen na úvod, kde jsou právě všechny ty pojmy a různé informace k tomu blíže vysvětlené. Dozvíte se třeba, proč a jak si můžete naplánovat a nakupovat jídlo, tak abyste jim zbytečně neplýtvali, nebo jak ho správně skladovat. A pak už celkové ty recepty, s kterými jednak ušetříte potraviny, ale také svoji peněženku, životní prostředí a budete z toho mít dobrý pocit, že jste udělali něco dobrého. Nebo aspoň takhle já to mám. Krátce vám zde ukážu základ. Zde můžete vidět fotku, kde je vlastně ukázána, kde se vlastně ztrácejí ty potraviny. Je to právě v té knížce. A vidíte, že nejvíce těch potravin se ztratí právě spotřebou v domácnosti a je to konkrétně 17,81% z té celé ztráty té části potravin. Tady ty údaje jsou konkrétně z Německa, takže myslím si, že to nebude zase takový rozdíl až tady v Česku. A v každé fázi na cestě z pole na talíř se ztratí část potravin. Obrázek ukazuje, kde a jaké množství potravin se ztrácí v Německu. Takže tady se můžete kouknout na to. Zase tady to je jenom ten obrázek. V té knížce to mají trošku asi víc vysvětlené. Já jsem to ještě nečetla celé. Ale všimla jsem si dalšího hezkého obrázku, kde je vlastně duha, jak můžete zachraňovat ty potraviny. Můžete vidět, že pomůžete tím, že budete nakupovat sezónní a lokální nakupování, to je určitě znát. Menší spotřebu hotových jídel, nebudete tolik vyhazovat těch hotových jídel. Můžete zachraňovat potraviny, ať už jakýmkoliv způsobem. Zase můžete tady v té knížce najít spoustu vychytávek a rad. Můžete nakupovat a vařit podle týdenního plánu, správně skladovat a uchovávat potraviny a zužitkovávat veškeré zbytky. A právě o tomhle je celá ta knížka, že tady se můžete dozvědět o tom, jak zužitkovat veškeré zbytky, které vám zbydou třeba z nějakých jídel. A já vám tady ještě přečtu krátký text, proč je vlastně plýtvání potravin takový problém.
protože třetina všech potravin skončí v popelnici místo na talíři. Nejenom u nás doma, ale na celém světě. A to přesto, že více než 2 miliardy lidí denně hladoví nebo trpí podvýživou. Zároveň to také znamená, že se vyrábí asi o 50%, což je asi 1,3 miliardy tun, více potravin, než by skutečně bylo potřeba k nasycení všech lidí. A tohle je hlavně problém téhle doby. Dříve třeba se nevyrábělo tolik jídla, ale teďka jsem to viděla i v různých dokumentech a je to opravdu problém, že vyrábíme více jídel, než bychom měli. O 50% více vyrobených potravin znamená o 50% více zemědělských ploch, které se pravidelně, intenzivně a z velké části monokulturně obhospodařují, hnojí a ošetřují pesticidy, takže jsou pro divokou faunu a floru ve velké míře ztracené. Takže to bylo jenom takhle krátce ten text, co jsem si tady vyhledala. Určitě se tam dozvíte o tom více. A já teďka už jdu k těm receptům. V této knížce není jenom ten úvod a konkrétní recepty, ale můžete zde najít spoustu zajímavých a udržitelných tipů od čtenářů, že vám tady prostě něco doporučují, jaké třeba internetové stránky pomáhají na konec plýtvání jídlem. A spoustu dalšího, takže je tady toho opravdu zajímavého. Ty recepty jsou opravdu super a asi nikdy by mě nenapadlo, že ze stvrdlého chleba se kromě toho, že nakrmíte zvířata, dá udělat ještě spoustu dalších věcí. Konkrétně na straně 107 je třeba základní recept na chlebovou polévku. A k tomu nepotřebujete chléb, že si koupíte, ale když třeba jste dělali nějaký jídlo a už vám ještě vám zbyl chleba a nestihli jste ho sníst do toho stvrdnutí, tak ze stvrdnutého chleba můžete ještě udělat polévku. A takovýhle receptů je tady strašně moc. Nebo třeba z přezrálých jablek můžete ještě udělat vynikající chleba na straně 125. Normální recepty na jídlo, ale je rozdíl v tom, že tady vlastně chtějí ukázat na to, že můžete spotřebovat ještě spoustu věcí, které už byste normálně vyhodili. A o téhle knize bych to ukončila, že na konci knihy je skvělý sezónní kalendář ovoce a zeleniny. Že to tady taky můžete vidět. Takže pokud vás tohle téma zajímá a chtěli byste to nějakým způsobem řešit, tahle ta knížka je k tomu úplně stvořená. Určitě dám vám odkaz zase do popisku na tu internetovou stránku Kazda, anebo pokud se třeba známe a chtěli byste to půjčit, tak vám to určitě na chvíli půjčím. Ale samozřejmě nezničit tu knížku. Druhá knížka je pro mě snad ještě lepší, jelikož mám strašně ráda ručně vyráběné produkty, kosmetiku a další věci. Baví mě to vyrábět a proto jsem si koupila tuhle tu knížku, kde je teda zkuste to doma sami. 137 receptů na přírodní kosmetiku, s nimiž budete šetřit přírodu i svou peněženku. A tady ten díl k té knížky je konkrétně péče o tělo a vlasy. Je tam i kuchyně, jídla, soda třeba, co všechno se s ní dá použít a další takové věci. A tato knížka se mně líbí i v tom, že sice je to ručně dělané, ale potřebujete na to strašně málo věcí. Jediné, co asi potřebujete tak nějak koupit, co jsem se tak koukala na ty recepty, tak je včelí vosk nebo eterické oleje. Jinak myslím si, že skoro všechno máte doma, nebo můžete třeba nazbírat někde na louce. Ty oboje knížky jsou dělané stejným způsobem, takže zase je tady nějaký úvod a rady od čtenářů a potom už jsou ty samotné recepty rozděleny na složky, konkrétně na péče o vlasy, o obličej, o pokožku, o nohy. Pak tady je ústní hygiena, nápady na koupel a sprchu,
Jsou tady super deodoranty, jak už kuličkové nebo stříkací. Něco pro zdraví, jako jsou třeba různé masti na nějaký třeba úpal nebo proti komářímu štípnutí a podobně. Holení a zase nějaké ty rady od čtenářů. Takže pokud bych vám zase tady měla představit nějaký recept, tak teď jsem najela na šumivé bomby do koupele a tato knížka se mně líbí v tom, že většinou třeba pro kamarádky musím sehnat různé kosmetiky kupované, ale tady to jsem si právě pořídila i kvůli tomu, že bych mohla vyrábět své vlastní a bylo by to takový jako zpestření, že by ode mě nedostávali pořád něco kupovaného. Takže tady jsem zrovna našla šumivé bomby do koupele. Tady toho je teda trošku víc, ale přečtu vám to. Asi na 3 bomby do koupele budete potřebovat jídlovou sodu, kyselinu citronovou, jedlý škrob, rostlinné oleje, například olivový, éterické oleje, vodu, potravinářské barvivo, třeba nějaké na ozdobu sušené květy a bylinky, med, sušené mléko nebo koření. To tam určitě nemusíte dávat všechno, to je jenom jakoby na vás. A kulaté formy na koule. Případně je můžete vytvarovat pomocí rukou. Takže to jsem najela na recept konkrétně na šumivé bomby například. Nebo tady jsou na začátku v úvodu vysvětlené, kde třeba seženete léčivý jíl, kakaové máslo. A je to tady vlastně i rozdělené, co to třeba je. Vysvětlují vám, co je to xantan. Xantan je, co mě tak napadlo, tak vám tady můžu přečíst, že třeba xantan je přirozeně se vyskytující složitý cukr, polysacharid, což je ten lepší. Používá se jako biopotravina, ale i jako pojivo, popřípadě při tvorbě gel v četných kosmetických produktech. Takže to třeba vysvětlivka ke xantanu a další a další. Takže zase tady ta knížka se mně strašně líbí a nechci vám tady říkat úplně všechno o tom, abyste si to pak mohli třeba půjčit nebo koupit, abych vám to všechno neprozradila. Ale určitě ty recepty jsou skvělý, ať už tady v té péči o tělo a vlasy, nebo v tom plýtvání. To je snad všechno, co jsem vám tady chtěla říct. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Na tom mém kanálu vítám jenom lidi, které tohleto téma baví a které to třeba zajímá. Pokud vás to nebaví a vyloženě k tomu nemáte nějaký vztah a nechcete to řešit, tak já vám to určitě nemám za zlé. Je to pro ty, které s tím něco chtějí dělat tak jako já a který tomu ještě moc nerozumění. Takže se vám to tady snažím jenom trošku vysvětlit, ale určitě tady nechci nějaké, které to nezajímá a které mi to budou jenom nějak komentovat. Takže já moc děkuji za shlédnutí až do konce. Zase za všechny komentáře a lajky budu ráda. Určitě až zase z těchto knížek něco vyzkouším, už se chystám, tak vám to třeba ukážu na mém Insta Stories a myslím si, že to je výhodné i pro vás, protože nebudete muset kupovat takových kupovaných produktů a můžete si jít jenom na louku nazbírat třeba heřmánek a udělat z něj nějakou mast na nějakou bolest. A to je vlastně všechno, co budete potřebovat třeba. Takže moc děkuju za všechno a já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videa. To snad bude za chvíli. Další video chystám teda na tu soutěž o nejhezčí lívanec, který se pořádal na mém Instagramu. A vlastně v tom videu jenom zmíním a ukážu všechny ty lívance, které se zapojily do té soutěže. A to je teda snad zatím všechno. Mějte se, užívejte si tohle krásný jarní počasí, běžte určitě ven. Nám tady rostou krásné sakury. Ty sakury jsou fakt krásné a my tady máme asi všude prostě kolem nás, tak máme sakury. Takže běžte ven a vemte si boby, bude hezky. Ne. Já se s vámi loučím a děkuji za slednutí. Ahoj.